Zdravím všechny Dustyáše a já vás vítám u mojeho nového videa a tentokrát jsme na kanále Dusty COD a tady půjde přesně o to, že si společně zahrajeme Black Ops 2, ale nebude to klasický let's play nebo něco takového, ale bude to cesta k maximálnímu levelu, neboli Dustyho cesta k maximálnímu levelu, dobře jak chcete. No a my teda se to rovnou pustíme, takže pokud to znáte, tak budete vědět, pokud to neznáte, tak poznáte. A já si dám Find Match a dáme si... Co si dáme? Začneme Team Deathmatchem, to si myslím, že tím nikoho neurazíme, když si dáme Team Deathmatch. Tak, snad nám to vybere nějakou dobrou lobby. Mapa Turbine, OK, tak ne, že by to byla moje nejsilnější mapa, ale zkusíme si to. Každopádně už jsem to dlouho nehrál, protože jsem nějak na to neměl chuť, takže když budou trošku failíky, tak to musíte prominout, ale snad nebudou. Jako nečekejte nějaký mega score nebo něco takového, ale aspoň se pokusím trošku hrát, abyste se za mě nemuseli stydět. Tak, a máme tady... Já myslím, že vezmeme tohleto. Tak. Tak jdeme na to, Oši. Pojďte. Tamhle nějaký parchant není? Dobrý. Ne, tamhle. Jdu si pro tebe, kámo, jdu si pro tebe. Ty jsi tady sundal mýho kamaráda. Tak to vůbec. Pojď sem. Ne! Ty šmejde. Ne! To je parchant. Tak pojďte, Oši. Teď jsem se naštval. Teď to nebude hezký, protože když se naštve Dusty, tak budou lítat končetiny, hlavy. Jo. Tak jo. Tak pojďte, já už chci první kill, Ne! Dobře, klid, Dusty, klid. Musíš se uklidnit, musíš se hodit do pohody. Jak říkám, už jsem to dlouho nehrál, takže dobře, budu se trošku vymlouvat, ale... vy co hrajete Cotka, tak to určitě znáte. Pojď sem. To je parcha, hej cože? No, tak tohle je mazec. Takže první díl a hned to docela failíme. Ach jo, no nic. Tak máme asist, dobrý. Asist se počítá, i asist je dobrý. I za asist budeme rádi. Tak což, kudy půjdete? Tamhle? Nebo tady na dlouhej? Ne. Tak co? Tak já půjdu tady za tímhletím týpkem. Co to bylo? Pojď sem! To je parchant! Hej, cože? Nope, já jsem zatím nedal ani jeden kill. Hej, tak to je... Dobře, OK, beru to. Hej, oni se prostě nedají zabít. Hej, to je maras, já už to fakt nehrál asi tak měsíc a půl, no, bude to asi takhle. A jak si jsem úplně ztratil jakýkoliv skill, takže já se do toho ale dostanu, Tady byl jeden, ale... Tak, druhej, pojď. Tak, že by Dusty chytil slinu? Já myslím, že spíš ne, no. Tak co, tady? Tady bude, já vím, že tady půjdeš. Tak. Teď jdou na druhou stranu, OK. Tady trošku vyávkujeme takhle malinko. Tady, ne, kamaráde, skoro jsem tě měl, ale mě to nezamířilo. Dobrý. Já mám teď už starou myš a jak si tlačítka jsou docela bad. Pojď sem, jaký máme skóre? 3/9. To je krása. Já myslím, že na první díl cesta k maximálnímu levelu přímo ideální skóre. Jo, už 10 úmrtí. Ne. A já myslím, že to vezmeme komicky. Prostě jde o srandu. Jde o to, aby jsme se zabavili. Nejde tady o to předvádět nějaký ultra mega skill.
Ne prostě o to, aby jsme si tady spolu společně zablbli. Ne! Ty parchante. Jen pojď. Tamhle je někdo, tamhle. Mám tě. Ne! Tak já ho tamhle aimoju a on se tady vynoří za rohem. Ty jeden šmejde, já ti dám. Já ti dám dovolovat si na Dustyho, ty parchanty. Pojď sem. No, hoď tam sem text, tak. Pojď sem. Tak já půjdu sem. Ne, cože? Tak, jaký skóre? 7/12? Mazec. Já myslím, že to nemohlo líp začít. Fakt skvělý. Teď půjdete tady tudy, já vím. Kudy? Tak počkej, já si vás takhle... Tak, to bychom měli. Ještě někde, hoši, ještě někde. Tady. Ale víte co, já už vím. Já nemám nastaveno to. Víte co? Abych odaimoval. Takže to by mělo být, ne, to by mělo být v control a mělo by to být někde. Gamepad určitě ne. Move, ne, combat, tady by to mělo být. A já když chci ADS, co to je? Že by takhle? Jo, mám to. Takhle jsem přesně myslel. Jde o to, že já jsem vlastně, když zamíříte, tak, nebo když máčnete pravý tlačítko, tak vám to automaticky zaaimuje. A takhle vlastně jenom kliknete a ono se vám to oddálí. Jednoduchý jak facka. A ještě jsem s váma chtěl probrat. Počkejte, já si to trošku, malinko si to slumím na sluchátkách. Tak. Ještě jsem s váma chtěl probrat to, že... co jsem to chtěl probrat? No jestli má vůbec cenu zakládat Call of Duty channel, protože já tyhle ty hry hraju docela dlouho, ale ne, že bych v nich byl nějak extra dobrý. Ale řekl jsem si, že chci aspoň na českém YouTube dát trošku toho Call of Duty, protože si myslím, že je ho dost málo. Že ho prostě na té scéně není moc a že tam chybí, protože americký youtubeři Call of Duty celkem jakože jedou, že to docela tam frčí a nevím jako v těchto dobách, ale ještě tak před 2 rokama prostě bylo úplně populární, aby každý točil cotka. A tak jsem si řekl, že bych to jakože oživil i na té české scéně. A kromě toho, že teda natáčím klasický let's playe na můj první channel, nebo hlavní channel, budeme tomu říkat asi hlavní channel, tak kromě toho chci taky natáčet Call of Duty, jen tak ze srandy, prostě nějakou střílečku, protože já střílečky hraju, takže abyste tam taky měli něco zajímavého, když to nebudou jenom ty klasický let's playky. Jste? Pojď sem. Já ho nesundal. Já už se nesoustředím na to, jak hraju, jenom se soustředím, abych něco povídal, tyjo. Tak jo, první hra za náma. Máme skóre 10/15. Stydím se, ale dobře. Je to první hra. Já vím, že by se to mělo odstartovat stylovějc, ale dobře. I to je dobrý. Tak, máme 3. level a dostali jsme i nějaký tady vyznamenání, jak tak koukám. A dáme si mapu Cargo, ať máme... Oj, vy nechcete? Pojďte Cargo, ať máme nějakou změnu, hoši. Tak ještě dáme jednou turbine? Ne, dáme Cargo. Pojďte Cargo. Pojďte Cargo, hoši. Ale počkej, já bych se ještě... Jo, asi nemůžu ještě vytvořit klásu. Já to úplně zapomínám, že vlastně začínám od 1. levelu. Aha, tak to jo. Ach jo, to je fail. Čekaj, kdo nám to tady mluví, já ho mutnu. Tady, tak, nám tady do toho nepovídáš, kamaráde. Vím, že bys nám chtěl říct něco pěkného, ale o toho jsem tady já. Tak. A doufám, že si napravíme reputaci, no. Že to nebude zase fail jako předtím. Chtěl bych mít aspoň kladný skóre. Když budu mít kladný skóre, tak
tak budu spokojen. I kdyby třeba jenom o 1 kill, tak já budu rád. Tak jo, jdeme na to. Meč, Team Deathmatch. A je to teda náš druhý a... No tak jde o to, že já natáčím a já mám hodně nízko FPS, když natáčím, protože já natáčím přes Frapsík a jak si... Mám tam nějakých... No, teď mám 60 FPS, tak pozor. Pozor na to. Počkej, já si takhle přebiju. Tak uši. Já tady takhle projdu, trošku je zkusím nějak obejít takhle šikovně. Tamhle, hele, já ho vidím. Tak, jednoho písme. Ne. Máme druhýho, pojď. Yes. Tak, už se budu snažit, Teď vám přísahám, že bude dobrý skóre. A jestli ne, tak... Je, vyhejtujte. Ne, nevyhejtujte mi. Ale můžete mi napsat Dusty si noob a nehraj to. Dobře, napište jenom, že jsem noob. Ne, abych to nehrál, protože abych to pak přestal hrát a to by nebylo hezký. Protože já přece jenom ty cotka mám docela rád. Co? To si děláš? Hej, cože, kolik toho vydržel, tak to je maras, jako. Jsem mu vykropil celý zásobník do ksichtu a on to ještě přežil. Hej, tak kamaráde. Co to máš? Tady nejsme v Crysis, tady nemáš nějaký mega oblek, který ti dává nadpřirozený schopnosti. Ne! OK. Tady nějaký kamarádíček nás obešel, šikovně. Tak, odkud oni půjdou? Já totiž už si vůbec nepamatuju ty spawny, nic si nepamatuju. Že já vůbec tak nějak jako nevím, kam mám chodit a kde jsou nějaký dobrý místa. Tak tady by mohli být v tom baráku. Jo, tady bude. Ne, tak ne. Tak jde ještě, pojďte. Pojďte na mou hru, Joši, pojďte. Tady je! No jo, s Ironkem, tyjo. Ironko je dobrá zbraň, tyjo, ale... My bohužel musíme začínat s těma začínajícíma klásama, takže si nevyhneme tady týhletý první zbraní, která teda mi až tak nesedí. Já mám teda rád MP7, i když tady není tak OP jako v tom, jako MV3. Každopádně MV3 bych chtěl nahrávat určitě taky, protože už tam mám pár mojvíčků, mám tam nějaký pěkný let's play, ne, nějaký natočený gameplay. A kamarádi, já vůbec nevím, odkud chodíte. Tady je, pojď sem ty šmejde jeden, pojď sem. Tyhle, oni mají tak rychlý reakce, prostě já je nemůžu zabít. Já jsem teď poslední dobou hrál MV3 a nějak jsem si prostě na to navyk a tady oni potřebujou víc dimiče. Dimiče? No já nevím. Prostě potřebujou, abyste jim dali víc na prdel. Takže na to nejsem zvyklý, tak až úplně. Ty oni vždycky vyskočí! Ty krásoši. To je špatný. Kolik máme skóre? 3-5. No, dobrý. Ty už umřeš, ale ty už umřeš. A ty mě chceš obejít, ale to ještě nevíš, že Dusty to umí taky obejít. Tamhle tudy nepůjdeš, ne? Já si tady takhle jako trošku počkám, když je to takový trošku takový jakože akční kempení. No tak to trošku rašneme, malinko to rašneme, uvidíme. Uvidíme, co se stane. Tak, tady je. A mám tě. A já umím taky skákat. To jsi nevěděl, co? No. Hej, on mě chtěl tomahawkem sundat. Ty parchante. Tomahawkem na mě, jo. Tak to se mi nelíbí. Tak, teď by měl být spán na druhé straně, tak já se tam pomalu přesunu. Tak se nepřesunu, OK. Ale říkal jsem si, že s tím nahráváním budu mít málo FPSek a v podstatě mám 60 FPSek furt, což jakoby, když to tak vezmu, tak to není až tak špatný. Na to, že nahrávám, že to mám na full detaily, tak myslím, že to je docela chvályhodný výkon od Frapsu. Ne, pojď sem, tak. Tebe bych měl, kamaráde, ještě tady. Tak tebe už nemám, OK. Kdo nám tady hraje, neznáme někoho?
Neznám tady nikoho. Že bychom narazili hned v druhé hře na nějakýho Čecha, že bychom si pokecali. Asi spíš ne, no. Tak, tady. Mám tě, tak. Kde? Tamhle další. Ukáž zadeček, Ježiš, to bylo teplý. Ne. Nebudeme používat žádné narážky na homosexuály, ne! OK. Dobře, skóre 9/8. No, máme kladný skóre, já myslím, že kladný skóre se počítá, jakože myslím, že jsme za tom docela dobře. Na to, že ta první hra byla teda totální bullshit a totální propadák. Kamaráde, co s tebou, no? Co s tebou? Tak, tady nikdo není, tady je náš spawn, ale... Tak já to takhle projdu. A mohli bychom si vzít nějakou jejich zbraň, jsem tak přemýšlel. Aha, to jsme si pomohli. Tak jo. Tak, kudy půjdeme? Chtělo by to, aby někdo dal to, aby jsme viděli na mapce týpky. Tak, tudy. Ne? Ne, tady je. Pojď se. Tak půjdeš tudy? Ne? Tak z jaký strany půjdeš? Tamhle, já tě vidím, kamaráde. Pojď sem. Pojď, tatínkovi. Škoda. Mohli jsme ho vyžrat, ale... OK, nechcípli jsme, to je dobrý. Tady bude nějaký... co jsem hodil? Flash a granát. Umři. Tak, final kill, haha, aspoň něco. Tak jo, Dusty, já to docela teď dával. Řekněme, že lepší než ta první hra, i když... Jo, je to lepší než ta minulá hra. Já se do příště polepším. Tak a dáme třetí hru, ale teď už dáme nějakou jinou tu. Nedáme si Team Deathmatch, ale dáme si třeba Kill Confirm třeba, nebo... Já se schválně odejdu z lobby, dáme Find Match, Core a dáme... Ne, dáme si Domination. Ty jsou další ty hry. Ne, zase nám padne... Ne, dobrý. Tady už chtějí Cargo, tak dáme Cargo. A my si můžeme už zvolit naši první klásu. Takže... Co to tady máme, no? Asi si... A nebo si necháme tady tuto zatím. Jo, tady tohle nemůžeme zatím. Hardline, Lightweight. Já už si ty perky vůbec nepamatuju, hej, to je kód. Necháme si tohleto za... Počkej, ale... Ne. Já si chci vzít nějakou jinou Ne, nemůžu jinou sekundárku. Co jsem to dal? Jo, už se připojujeme, aha, to já jsem se, že jsem něco vykliknul. Singapur. Tak já jenom doufám, že tato hra bude ta nejpovedenější, protože to vypadá, že bude poslední. Každopádně dám do toho všechno, to vám slibuju. Jo, a my si teda zkusíme vzít tady naší první tu. Co to je za zbraň? Jo, to je. A myslím, že je docela dobrá. Vezmeme tady takhle Ačko, tak. A zkusíme to trošku rašnout. Tady je kamarád, tak. Tady ne. Tady! Mám tě. Další, jo, vidím tě. Počkej, ty to budeš ti obejít. Stej na tebe, počkám! On byl zezadu. Kamaráde. To je frajírek. Počkej, Cčko. Tak budeme vzít Cčko, doufám, že nás nikdo tady nevyndá. Protože je tady kouřovka. Jo, dobrý. Jo, oni mají Ačko i Bčko. Hoši, pojďte to trošku podpořit. Ne. Ach jo. Tak, půjdeme asi tudy. Já se koukám na radar a nějak mi to extra nepomáhá. Počkej, oni budou... Jo, oni jsou tamhle nahoře. Já to zkusím ještě takhle obejít. Oni! Ježišmarja.
On půjde tudy jeden, určitě bude jeden tudy. Jo, tady půjde. Tady. Já o tobě věděl, kamaráde. Tak. Ale máme odemčený Red Dot Sight Scope, nebo jak to je? Ne, to není Red Dot Sight. Jak se to jmenuje? Nevím. Prostě takovou tu věcičku s laserem. Nebo s tou tečkou. Ne. Dobrý. MP7, pojď kamaráde. Teď si to užijem. Ona sice nemá tak velký damage, ale hodně rychle se s ní běhá a jakože jako můžete takhle nemířit a ono to je docela jakože rychle to střílí, takže je to v pohodě. Tak. Další kamarády dole. Máme UAV. Ne, to jsem nechtěl. What the hell? Já už se nepamatuju, čím se dá. Jo, takhle, ježišmarja, já jsem nevěděl, na čem to má nastavený. No! Tak, jak jsem si myslel, že bude sranda s MP7, tak sranda odezní, protože nějaký kamarád nás vyndal. Takže zase tady s naší ubohou flusačkou. Tak. Ne, oni mají vrtulník, vy parchanti. Tak. A oni budou tady, protože tamhle, jo, on tady hodil ten escort drone, nebo jak se to jmenuje. Ne! Mají hodně ANK, hodně mají ty, no, hodně mají MP7. Tady půjdeš. Já vím, že tady seš. Já to vím, kamaráde. Tak, a vezmu si ANK. A ne, to byla chyba. Teď bych ho vyndal, kdyby. 7-5. Nic moc. Ale já určitě nahraju nějaký lepší to, až to nebude živě komentovaný, tak si dám záležet, nebo spíš budu víc v klidu, teď jsem takovej trošku vystreslej. Až to bude pohodička, tak vám slibuju, že vám přinesu nějaký i nukleár. Asi, jestli nějaký dám zase. Tak. 8-6. Já nevím, jestli jsme si vybrali blbý hry, anebo jsem fakt takový noob, asi jsem fakt noob. Potkať. Počkej, já si vezmu tady tohleto. Škoda. Jsem mu ho trošku načal. Musím se aspoň malinko vymluvit. Ne, tak budeme, jako to Bčko je tady hodně špatný, protože to se strašně těžko bere, no. Protože oni to jakoby vyávkujou takhle přes celou mapu a když to chcete vzít, tak tam někdo vždycky stojí. Ne, ty jsi můj. Ne! Umři, tak. Tak, tady bude ještě jeden. Ne! Ne! What the hell? Tyjo, tak tohle byl dobrý powa. Takovej jump, tyjo. Pojď sem. Tak. Co máš za zbraň? Ručku. Ty ručky jsou tady celkem jakože dobrý zbraň, když se to s nima umí. Tak, prohráli jsme. Tak já už bych asi... Dáme ještě jednu hru. Finálový skóre 11-9. To je bída, no. To hodně lidí má fakt ANko, to jsem si říkal, s čím asi nejvíc budou teď hrát a... Jo, ona je jenom poločas, jasně, že já už si to vůbec nepamatuju. Tak, a... Zase si tady vezmeme Cčko. A chtělo by to co nejdřív zabrat to Bčko, protože to, kdo ho capture jako první, tak má jakože... Vážně. Ten to měl dobře vymyšlený. Ten už to měl naskillený, že musí... Že to přesně hodí. Tamhle seš. Pojď sem, vrať se. No. Ještě se vrať. Mám tě. Tak. Máme i nějaký foregrip. No to je knifer! Ty parchante. Já ti dám tady knifeova styáše. Tak. Tak tady bude jeden nahoře. Nebo dole? Ne, teď už tam není žádný. Dobrý. Ne! Oni! Tudy se nedá jít, OK.
Tudy taky ne. Jo, tak teď půjdeme takhle na Cčko, protože oni nám ho berou. A zkusíme ho trošku je tam vyndat, no. Jeden. Druhej. A třetího nedám, protože mi došly náboje. Škoda, tyjo. Jsme si mohli dát takový menší quad feed. Nebo triple feed. Škoda. Tak. Opět mají Bčko. Pro nás smolná zpráva. Aha. Jo, ale ono tady přiveze ten kontejner a to je docela dobrá věc, protože to tam odstíní z jedné strany a pak se tam budeme moc líp dostat. Jo, s tím jsem se nevypnul. Což ani vlastně bych nemohl se ho vypnout, když hraju online. Asi logický. Tak, ty půjdeš tady. Tak, jeden. Sejmi ho. Co to máš? Co to je? Scar? To je asi Scar. Já Scar beru. To je, myslím, že docela dobrá zbraň. No, pro nás je teď dobrá zbraň asi každá. Kromě té základní, no. Tak co, hoši? Mám laser, to je taky docela dobrá věc. Tak, rychle zdráme. Rychle zdrhneme. Ještě tady nikdo ne. Tak kde jste, hoši? Tak pojď, jdi tam první. Já půjdu za tebou. Tamhle. Tak, vystrč hlavu. Tamhle! Ne! Já vždycky, když někoho sejmu, tak on je vždycky za mnou. Dobrý, tam nikdo není. Tak. Tady někdo je, jo, teď půjde tady tudy. To je můj. Hele, snajpa, vezmeme snajpu? Tak jo, zkusíme snajpu. Ne, no scope, ne. Tak jo, to byl noob scope. Tak, poslední hra, musíme se hecnout. 17-15, to ne. Uhni. Tak. Tamhle. Vidím tě, kamaráde. Mě neutečeš. Asist? No. Jo, dobrý. No, ale zase prohráváme a docela rapidně, takže bych to viděl, že to nebude asi. Wow. OK. Já už jsem unavený, já taky nahrávám v noci. A měl jsem dneska dlouhou školu, takže jsem přišel celý znaven. A řekl jsem si, založím channel na Kotka. Musíte věci dělat spontánně. Musíte prostě věci dělat tak, jak vám přijdou pod nos. Tak jsem si řekl, OK, Kotko na českém YouTube není. Seš sice noob, ale může to někoho bavit. Třeba podobný nooby, jako jsem já. I když vám to jde určitě líp než mě. A tak jsem si řekl, proč to neudělat. Let's play natáčím, tak ještě k tomu si dáme nějakou for fun hru. A myslím, že je to v pohodě, že je u toho sranda. Pokecáme si o všem možným i nemožným. A prohráli jsme. Dobrý. Tak jo, ještě dáme jednu hru. Já vím, že chcete ještě jednu hru. Já již nechci, protože jsem unavený, ale já ji ještě musím dát. To bych nebyl já, kdybych ještě tu jednu hru si tam nedal. Ještě dáme Domination. Přemýšlím. Možná ani ne. 21/16. No, první jsme ještě neskončili, což je škoda. A máme nějaký nové věci. Ale tak se ještě dáme, jo, dáme si plazu. Doufám, že na ní někdo půjde. Jo, ne. Jsem zatím sám. Pojďte dát plazu, hoši. Co máme za zbraně? No, já si nechám. Počkej. Já si nechám tudletu, ale dám si tam určitě quick draw a dám si tam i tohleto. A tady si nemůžu vzít nic jinýho. Pistole. Vezmeme si tu základní zatím.
Vezmeme si tutletu. Attachmenty nemáme žádný. Už se připojujeme? Jo. Tak jsme to zase nestihli, ale myslím, že je to lepší klása, než byla předtím. Už jenom o to, že nemáme teda nějaký raketomet, ale máme konečně to, nějakou ručku. Tak, co to je za mapu? Raid. Tak uvidíme, no. Jako, chtěl bych to zakončit jako nějakou dobrou hrou, abyste si jako neřekli, že jsem úplnej totální noob. Ale nic vám neslibuju, no. Uvidíme. Tak, půjdete tudy a půjdete asi tamhle tudy. Co to takhle tady? Jo. Jeden kamarád. Tamhle je druhý kamarád. Ten už ale někdo sundal. Hoši, vemte Bčko, já to tady pokryju, vemte Bčko. Bčko! Pojďte na Bčko, ježišmarja, oni to obchází z druhé strany. Jo, jak jsem si chtěl skočit. Viděli jste ho, jak tady skákal šipku. Kulišák jeden, pojď sem. Tyjo, tady nejsme na plavání, týpku. No, auto bouchne. No. Tak. OK. Sranda musí být. Počkejte, hoši. Já to takhle zkusím tady na to Cčko. Jo. Knifer. Vás nemám rád. Ale jako docela cením ty lidi, co za to hrajou, protože jakože není to úplně easy. Musím se naučit ten postup, jak to hrát. Mě to teda nikdy moc extra nebavilo, ale tohle to jim zničí, máme za to aspoň 50 bodíků. A co je super na Black Opsech, tak to cením strašně a to je hlavně to, že se vám ty perky odemykají za všechno možné, i za asisty, i za capturenutý místa a že to není jenom jakoby za dead streaky. Nebo za point streaky, nebo jak se tomu říká. Tak, já tě vidím, že... Já je vyndám! No co? Hej, to není možný. To není možný prostě, kolik toho vydrží, to je ranec úplně. On toho vydrží, tyjo, celý zásobník a ještě vás sundá. I kdyby aspoň mě nezabil, alebo mě ještě sundá. Tak co, půjdeš tady tudy? Nějaký. Jo, půjdeš, Knifer. Ne! Já ti dám. Hele, máme rychlejší. Jasně, když nejdou zepředu, tak jdou zezadu. Ze všech směrů, tak je to nejlepší. Pojď sem. Tak, teď se lehnu, protože... Kde seš, kamaráde? Pojď sem. Ne? Půjdeš? No tak. Ne! Hej, já to nemám rád, tady tyhle ty, co hrajou s těma nožema. Já nikdy nevím, odkud oni vyskočí a oni jsou tak rychlí, že vás podříznou, ani netušíte jak. Tak, tady někdo... Tady je. Tak. Co máš za zbraň? Skárko. Dobře, beru skárko. A... Budeme zpátky, protože oni budou tady na Cčku. Tady se spawnou za chvilku. Jo, už je tam. On to půjde obejít. Já vím, kamaráde. Mně to je jasný. Mně se neschováš. Tak. Ne, tady už nejsou. Tak půjdeme na Bčko ještě. Na Bčku by teda nějaký už mohl být. Tady jsme to celkem vyčistili, ale to nic nemění na tom, že prohráváme teda jakože rapidně. Pojď sem! Ne! Tak. Mně se zdá, že mám taky nízkou citlivost dost. Ale... Je to myslím, že je 2-0. Ej, tady je voda. To si ani nepamatuju. Mám citlivost 2-0, nevím jestli je to málo nebo je to moc. Spíš je to asi málo na mě, bych řekl. No, já už to s tímhletím to dohraju. To určitě. Pojďte Ačko, pojďte mi pomoct. No, to je jasný, no. Sám když to jdu capturovat, tak oni tam prostě přijdou hned. Pojď sem. Tak. Rapid firem vás vezmu všechny. Pojď se. Jo, tady vás je. Tohle auto už nebouchne, to je dobrý vědět.
Ukaž palici. Ne! Ach jo. Tohle asi jakože hodně krutě prohrajeme. 60 a 96, no tak to je bída, ši. To je bída, až to bolí. Tak. Tady zase bude, tady. Ne, zrovna měl na mě round kill, tyjo. Jak se ukáže, jak jsi mě zabil. Pochlup se nám. Tyjo, tento skoupuje, to blázen. O, dobrý. Dobře, uznávám ti to. No, a teď si dáme poslední kolo tohletý cesty k maximálnímu levelu. Partu 1, nebo části 1. A doufám, že to teda úspěšně dokončíme, aspoň nějak. Stydím se teda dost, ale musím to brát, že to je náš první díl a failovat prostě se musí. Tak, ne, pojď sem! A mám tě, haha, to jsi zmyslel, co? Teď ale rychle zdrhnu, protože to tady nevypadá moc hezky. Ne, já mám fakt nízkou citlivost, strašně nízkou citlivost. Čejte, rychle. Ne, kontrol, luk a dáme... Ne, luk a dáme si... Čekaj, kolik jsem měl? Tak dáme 3. Dáme 3. Uvidíme. Bo to je zase moc. Já nevím. Dobře, dáme 3. Řekněme, že 3 bude v pohodě. Ne, že ona je to stejně, jakože... Já nevím, kolik jsem měl teda předtím. Dáme 2,5. Dáme 2,5, uvidíme. To je myslím, že ideální. 2,5 je ideální. A ještě jsem s váma chtěl hovořit o tom, že kdybyste chtěli vědět můj setup, na kterým hraju, tak já to asi do popisku videa nedám, ale jak to udělám? Asi, že bych možná to napsal jakoby, jak máte kanál, tak tam do těch nějakých poznámek, nebo já nevím, do čeho se to tam píše, a tam bych napsal můj komp a můj myš, moje myš a takový různý věci, klávesnice vám můžu říct rovnou, nebo já vám vlastně můžu říct i myš. Klávesnici mám nějakou Genius, totálně hopšunt, nějaká úplně prostě nejvíc šitka, ale mně stačí, já myslím, že se na ní nehraje úplně špatně. No a myš mám Rocket Kova Plus. Ta je myslím, že úplně skvělá myška. Není nějak extra drahá, je pro praváky, pro leváky, i když já jsem teda pravák. Ale je to taková menší myš na FPS, myslím, že je úplně ideální. Takže pro každýho, kdo chce nějakou myš za střední cenu, ne nějak extra drahou, ale celkem kvalitní, tak myslím, že Rocket je docela dobrá volba. Ale zlatý skárko, no tak to si nechám líbit. Za to máš Aha, to má na to francouzskou vlajku, nebo co to je? Ne, to není francouzská. Co to je? Ruská. Byla asi ruská. Tamhle seš, pojď. Já si myslíš, že to vezmeš, viď? Já si myslím, že ne, kamaráde. Tak. Já se před váma ještě chci předvést na konci, jo, trošku. Ale jak se snažím, tak to nejde. No a on tady sedí, já jsem se ho vůbec nevšiml a tady je další. Hej, cože, kamarádi, to se mi nepřestává líbit. Ale my vyhráváme, cože my vyhráváme? Holy, tak to je mega. Tak my možná vyhrajeme poslední hru, ne, tak oni mají Ačko. Hoši, já to chci vyhrát, to vám říkám předem. Jestli já tohle neukončím vyhranou hrou, tak se asi nic nestane. Ale budu mít dobrý pocit a půjdu spát konečně, protože zítra mám zase školu a zase budu muset do školy. Ale já musím až od 11:30, takže si můžu pěkně prospat. Tak.
A tady budou, já si na vás počkám. Tady jsou dva, pojďte hoši, pojďte. Tak jeden. Vezmu si takhle tady tohleto. A půjdeme, ne, tam tudy nepůjdeme. Každopádně vyjde nám Advanced Warfare, takže určitě čekejte, že si to koupím. To bych nebyl já, kdybych si nekoupil COtka. A jasně, granát. Takže určitě čekejte potom nějaký videjka, až to vyjde. Na hlavní channel asi dám let's play ze singleplayeru a tady dám nějaký, nevím, jestli taky road, jakoby cesta k maximálnímu levelu nebo něco takového asi vymyslím. Abych vám aspoň trošku ukázal, jak ta hra funguje, protože já sám o ní vím úplný prd. Tak joši. Tak, myslím, že je docela úspěšná hra, jaký máme skóre. 30/11, to už řekněme, že když to srovnáme s tou první hrou, tak je to mega, jakože fakt dobrý. Tak jo, tak tohle by byl teda pro tenhle ten díl úplně všechno, vy se těšte na další, budu rád za odběr nebo like, jak už to všichni znáte. Takže se mějte hezky a u dalších dílů, čau.